Utkání třetího kola poháru Českomoravského fotbalového svazu sympaticky vzdoroval Spartak Rychnov nad Kněžnou z krajského přeboru pražské Spartě 21 minut, než se poprvé trefil Horst Siegl. O čtvrt hodiny později se situace opakovala. Siegl pak dovršil svůj čistý hat-trick 5 minut před přestávkou. Brankostroj tréninkově hrající Sparty fungoval i ve druhém poločase. Čtyřgólové vedení Pražanů zajistil Svoboda, delší branku připojil a skóre 0-6 nakonec pečetil opět Siegl. Navzdory výsledku se bezmála 5000 diváků na stadionu v Rychnově fotbalem dobře bavilo. Ve čtvrtém pohárovém kole přivítá Spartu druholigový Atlantik v Lázních Bohdaneč.